Ahoj, vítej u dnešního videa. Dneska se podíváme na nejzásadnější teorie Bermudského trojúhelníku a kolik lidí v nich věří. Hned na úvod musím říct, že transatlantické lodní cesty začaly až s koncem 15. století, kdy Kryštof Kolumbus přeplul Atlantik. Kdy se začaly datovat první zprávy o záhadném mizení lodí v oblasti mezi Bermudami, Floridou a Portorikem, se dozvíš na konci videa. Tato oblast je velká jako Francie a Španělsko dohromady. Pokud tě zajímají témata na mém kanálu, určitě mě začni odebírat a další obsah uvidíš jako první. A teď se prosím pohodlně usaď. Začínáme. Jedna z nejrozšířenějších teorií tvrdí, že oblast Bermudského trojúhelníku obsahuje neobvyklé magnetické pole, které ovlivňuje navigační přístroje, zejména kompasy. Tato domněnka vychází z historických záznamů, kdy námořníci hlásili nevysvětlitelné odchylky kompasů. Vědci ale dosud nenalezli žádné důkazy o trvalých magnetických anomálích v této oblasti. Přesto se teorie drží mezi lidmi, kteří věří na přírodní fenomény. Průzkumy ukazují, že této teorii věří asi 20% populace, zejména milovníci mystiky a námořní historie. Teorie o metanových bublinách tvrdí, že v oblasti Bermudského trojúhelníku dochází k výronům metanu ze dna oceánu. Tyto bubliny mohou snížit hustotu vody, což by způsobilo, že lodě ztratí vztlak a rychle se potopí. Tato teorie vznikla na základě geologických průzkumů, které potvrdily existenci metanových hydrátů na mořském dně v různých částech světa. Ačkoliv nebyly nalezeny přímé důkazy o takových výronech v Bermudském trojúhelníku, věří se, že to může být jedna z příčin zmizení lodí. Této teorii důvěřuje asi 15%, především geologů a oceánografů. Elektronická mlha je hypotéza, podle které v Bermudském trojúhelníku vzniká specifický atmosférický jev a ten narušuje elektronické přístroje. Jev byl poprvé popsán piloty, kteří hlásili záhadnou mlhu, která obklopila jejich letadlo a způsobila problémy s navigací. Někteří věří, že mlha je spojena s energetickými fenomény, jako jsou statické výboje nebo ionizace vzduchu. Této teorii věří zhruba 10% populace, včetně některých pilotů a amatérských meteorologů. Podvodní sopky mohou být další možnou příčinou zmizení lodí a letadel. Je známo, že v oceánech se nachází mnoho aktivních sopek, jejichž výbuchy mohou způsobit prudké změny vln nebo uvolňování plynů. V oblasti Bermudského trojúhelníku byly zaznamenány seismické aktivity, které podporují tuto teorii. Zásadní důkazy o činných sopkách přímo v této oblasti však chybí. Teorii se ale zastává zhruba 12% lidí, hlavně mezi geofyziky. Jedna z nejpopulárnějších mýtických teorií spojuje Bermudský trojúhelník se ztraceným městem Atlantidou. Podle těchto spekulací by Atlantida mohla být pohřbena na mořském dnu a její pokročilé technologie, jako například energetické krystaly, by mohly ovlivňovat lodě a letadla. Tato teorie vychází z příběhů o Atlantidě popsaných Platónem a je populární mezi milovníky mystiky a paranormálních jevů. Této teorii věří přibližně 25% lidí. Oblastí Bermudského trojúhelníku prochází Golfský proud, jeden z nejsilnějších oceánských proudů na světě. Tento proud je schopen unášet trosky lodí na velké vzdálenosti, což může vysvětlit, proč nebyly různé trosky nikdy nalezeny. Této teorii věří většina odborníků na oceánografii a je obecnou odpovědí na záhady v této oblasti. Bermudský trojúhelník se nachází v oblasti, kde se často tvoří bouře a hurikány. Tyto jevy mohou rychle změnit podmínky na moři a způsobit, že lodě nebo letadla zmizí beze stop. Mnoho nehod bylo připsáno právě extrémnímu počasí. Teorii o počasí podporuje asi 30% lidí, zejména meteorologů a námořníků. Hypotéza o existenci mikroskopických černých děr na Zemi patří mezi nejfantastičtější. Také jí věří pouze 5% lidí, zejména fanoušci sci-fi. Podle této teorie může být Bermudský trojúhelník oblastí, kde dochází k nenadálému pohlcení hmoty. Teorie vychází z fascinace astrofyzikou, ale nemá žádný vědecký základ. Co se ukrývá v černé díře a jak by se teoreticky dal využít jako stroj času na lety do budoucnosti, najdeš v mém druhém videu. Odkaz ti dávám dolů do popisku.
Mnoho lidí věří, že Bermudský trojúhelník je místem mimozemské aktivity. Podle těchto teorií mohou mimozemšťané používat oblast jako základnu nebo místo pro únosy. Tato myšlenka je často spojována s hlášeními o UFO. Této teorii věří asi 18% populace, zejména nadšenci do UFO a paranormálních jevů. Slyšel jsem také teorie, kdy má být už tisíce let v hlubinách tajná UFO základna a každého, kdo se k ní přiblíží na hladině nebo v hlubinách bez milosti, zlikviduje. Jsou tu prý kvůli ochraně Zemi, ale nevměšují se do obecných záležitostí. A ani je prý nezajímá náš každodenní život. V poslední době je tato teorie asi nejpopulárnější. Transatlantické lodní cesty začaly s koncem 15. století, kdy Kryštof Kolumbus přeplul Atlantik. Avšak fenomén Bermudského trojúhelníku začal být populární až ve 20. století. Ačkoliv se v Atlantiku už od dob zámořských objevů občas ztrácely lodě, nebylo to tehdy považováno za nic neobvyklého. Obecně byly námořní cesty nebezpečné kvůli bouřím, pirátům a navigačním chybám. Jednoduše byly mapy nepřesné a lodě mohly velmi jednoduše najet na mělčinu, na útes a nebo plout jiným směrem. Až v 19. století začal standardizovaný čas. Do té doby plul každý podle slunce a odhadu. Teprve ve 20. století, zejména po zmizení letu 19 v roce 1945, začaly vznikat teorie o nadpřirozených jevech v této oblasti, což vedlo k moderním mýtům o Bermudském trojúhelníku. Přesný počet expedic a výprav do Bermudského trojúhelníku nelze snadno určit, protože jde o oblast, kterou běžně zkoumají vědci, dobrodruzi i novináři. Nicméně existovalo několik významných oficiálních expedic, o kterých se i mluvilo. Průzkumy probíhají od 70. let a vystřídal se tam prakticky každý. Podmořský průzkum NASA a dalších organizací zkoumalo mořské dno pomocí dálkově řízených ponorek. Expedice amerického knihovníka a badatele Lawrence Kusheho udělala rozsáhlou analýzu údajných zmizení a zjistila, že většina případů byla buď přikrášlená, nebo se dala racionálně vysvětlit. Expedice Charlese Berlice, jakožto autora populárních knih o Bermudském trojúhelníku, se konala několikrát. Vždy to bylo bez prokazatelného výsledku. Expedice byly i v rámci různých televizních dokumentů. Televizní stanice jako National Geographic, Discovery Channel a History Channel organizovaly výpravy se sonary a podmořskými drony. Měli za úkol hledat vraky lodí či jiné anomálie. Národní úřad pro oceán a atmosféru v rámci různých projektů zkoumal oceánské proudy, podmořské sopky, metanové výbuchy a další přírodní jevy, které by mohly souviset s potopením lodí v této oblasti. Nepotvrdil žádné nadpřirozené jevy, ale poskytl racionální vysvětlení většiny nehod. Bermudský trojúhelník prý není o nic nebezpečnější než jiné rušné oblasti oceánu. Nehody jsou způsobeny špatným počasím, silnými proudy, lidskou chybou a někdy i metanovými erupcemi z mořského dna. Výzkumy přitom probíhají od 70. let až do současnosti. Za mě osobně byl asi nejzajímavější projekt Blue Hole. Několik expedic zkoumalo tzv. Modré díry, zejména Dean's Blue Hole na Bahamách. Ta má být třetí nejhlubší známou modrou dírou, s hloubkou přes 200 metrů. Mohou fungovat jako přírodní pasti pro lodě i letadla. Silné proudy a náhlé změny tlaku totiž mohou způsobit, že se potopí nebo jsou vtaženy do jeskyních systémů. Expedice ukázaly, že některé podmořské tunely vedou daleko pod pevninu. A co si myslíš ty? S jakou teorií nejvíc sympatizuješ? A nebo máš nějakou svoji vlastní? Napiš mi to do komentáře. A pokud se ti tohle video líbilo, pomoz mi s růstem tohoto kanálu. Dej prosím like, sdílej dál a začni mě sledovat pro další obsah. Koukni i na další fakta v tomto playlistu, například na nejvíc špinavé město na světě, nebo jak si čínský režim kupuje Afriku. A jednou za měsíc vydávám videa, která jsou víc do hloubky.